Zdravím vás u nového videa, tentokrát jsme měli delší pauzu a to kvůli stěhování a protože jsem nějakou dobu neměl internet, ale myslím, že to všem prospělo, vy jste odpočinuli ode mě, ale i já od vás. Tahle rozbalovačka byla snad nejžádanější, tak jsem se rozhodl vám vyhovět, objednal jsem z AliExpressu nějakou akční kameru. Když jsem kameru vybíral, měl jsem několik kritérií, hlavně aby měla Wi-Fi, aby připomínala GoPro a také pro mě byly důležité různé držáčky a kryty, což tahle kamera všechno má. V balení byla samotná kamera, vodotěsný kryt na potápění se spoustu různých nástavců a držáčků, abyste mohli kameru kamkoliv uchytit. Stála mě 925 korun a na celnici mi ji zadrželi, takže jsem ji musel proclít. Po proclení konečná cena byla přibližně 1500 korun. Balík přišel dobře zabalený. Samotné tělo kamery si můžete vybrat několika barevných provedení, jako je třeba modrá nebo růžová, já jsem zůstal u černé klasiky. Jak jste již mohli vidět na krabičce, kamera dokáže natáčet videa ve 4K s 25 obrázky za sekundu, dále 2,7K s 30 obrázky a 1080p s 60, ale i 30 obrázky za sekundu. Musím říct, že kamera vypadá docela kvalitně, vrchní materiál připomíná silikon, vzhledově kamera hodně připomíná GoPro, jak samotné tělo kamery, tak i kryt a všechny nástavce a držáky. Samozřejmě má také výstup HDMI, vstup na SD karty a USB pro nabíjení a přenos souboru. Má i Wi-Fi a přes váš telefon se můžete na kameru připojit, stahovat soubory a samotnou kameru také ovládat a měnit různé nastavení. Kameru budu tedy porovnávat s mou GoPro 4 Black Edition, kterou jsem kupoval před několika lety zhruba za 14 000. Já když porovnám záběry z GoPro a z téhle kamery, tak vidím rozdíl, ale je také vidět cenový rozdíl u obou kamer. Tahle ztrácí kvalitu, když natáčíte ve tmě a obraz hodně zrní, ale při dobrých světelných podmínkách je obraz slušný. V menu si můžete změnit jazyk na češtinu, takže se v něm určitě nestratíte. Vyrazil jsem na výlet na Karlštejn, natočil jsem vám nějaké pěkné záběry z kvadrokoptéry, projel jsem se také na Segway, na který jste rozbalovačku mohli vidět na mém kanále, no a nakonec jsme vyrazili do bazénu a kameru otestovali i pod vodou. Kryt vodu nepropustil a kamera zůstala v suchu. Jelikož je kamera skoro stejně velká jako GoPro, tím pádem jsem neměl problém ji připevnit na drona. V záběrech z dronu můžete vidět problikávání stínů od vrtulek, není to vada kamery. Ten, kdo nechce utrácet hodně peněz za foťák nebo kameru, kterou chcete třeba využívat na dovolené nebo na výlety, můžete si pořídit tuhle za pár korun. Výhodou je, že v téhle sadě je opravdu všechno, co budete potřebovat, a to všechny možné držáky. Já jsem tyhle všechny blbosti ke GoPro musel dokoupit, protože v balení nebyly. Osobně ji doporučuji, komu se video líbilo, dejte like, mějte se krásně a čus.